Zdravím vás ze světa tanků. Dneska bych se chtěl podívat na zoubek plnění individuálních misí těžkých tanků, a to obsazování základny. Jedna z nejnepříjemnějších misí, která tam je. Obsadit základnu není žádná sranda. Já jsem se rozhodl, že to budu jezdit spíš pokud možno ty mise všechny, nejenom tohleto, a s co nejnižším týrem vozidel, protože na nižších týrech prostě ty týmy jsou všelijaký a dá se v zásadě v jednom člověku dominovat ty bitvě a prostě udělat se tam člověk, co chce. V tomhle případě je to nutnost, protože jak jinak psať základnu? Tým se na vás většinou kašle, to nějaký prošení, zabírejme a to, na to každý se i kašle, protože přeci jenom každý plní trošku jinou misi. A tak jsem si na to vybral BDR. A takový trochu podceňovaný tank na pátém týru Francouzů. Je to jakoby heavy tank, no hejbe se to jako heavy tank, velký to je jako heavy tank, armor to bohužel tolik nemá. Ale v takovémhle matchmakingu, jaký máme, nás může i někdy podržet. Přece jenom třetí týry, BDR neprostřelej zásadně. Čtvrtých tu pořád není. No, pátých je to prostě na nich. No, já jsem měl v plánu, no v zásadě jako vždycky, když hrám tuhle mapu, jet tady na střed. Ať mám rychlej nebo pomalej tank, jsem rád tady na středu, protože mám všechno na dosah. Sice mě mají na dosah i nepřátelé, můžou mě rychle sejmout, ale ty strany mě přijdou takový nevyspytatelný. No. A možná na vyšších týrech to zkusit někde po té pláži, ale taky ne, taky ne. Ať jedu s čímkoliv, vždycky jsem rád tady veprostřed a schovám se za nějaké, vlastně pod nepřátelé a nutím je, aby na mě najeli. No, čím se odhalej kamarádům a ty můžou nastřílet. Tak, nepříjemný zásah, naštěstí to hečko neprošlo, to klidně mohlo. To bylo špatný. A můžeme pokračovat. Tak a to plnění ty mise. Proč BDR? Je pomalý, na základnu skoro nedojede, ale já jsem si říkal, že necháme ten tým třeba obětovat, zbyde nás málo a když necháme nějaký slušný nepřátelé, který nebudou schopný zabrát, nebo já nevím, tak by se to mohlo prostě podařit. Prostě se rozvahou. A i ten Churchill, ten mě trochu vylekal teda. Sice to dělo má tý privátko, ale střílí často a klidně mu dorazil. Naštěstí neprostřelil, netrefil a nějaké takové věci. Takže jsme pořád naživu. Ovšem máme Churchill 1, ten má lepší dělo. Ten kdyby se na mě obořil, tak mě během 6 sekund sejme. Radši tam ani nebudu vykukovat. To by mohlo klapnout, nevyšlo. Naštěstí mě neprostřelil. Trefil mě takhle do věže, do té šikminky, můžeme se podívat možná. Takhle no. To jsem měl trochu štěstí. Vyřadili jsme je. Nezvládl míst, je to BDR, by mohlo něco odrazit. No. Vzhledem k tomu, že jsem na něj koukal zadkem, který se snad ani nedá netrefit, no nevím. No. Štěstí to bylo rozhodně. Tak, vykoukne. Já bych si ho měl nechat naživu, no ale by nás mohl pak zabrat. Teď jsem si říkal, táme ta Matilda Black Prince, ta je tak pomalá, že kdyby zůstala naživu, zničila ty naše PZK tam. No, tak ta by mě mohla nechat zabrat, protože no, ta než dojede kamkoliv, tak prostě je po bitvě. Churchill se nám právě objevil. To je dobrý znamení. Ale ten Štuk ho asi může nádherně sejmout. No. Těžký zásah do pásů. To je výborný. A teď jsem si říkal, jestli mám zabírat, tak je nejvyšší čas. Matilda už je téměř utlučená. No, uvidíme.
ten Panzer 4, ten mění se jim jednou ranou, no, ještě jsem tak jako propátral toho Churchilla, jestli ten Štuk na něj kouká nebo ne, trochu jsem se toho obával a rozhodl jsem se, že vyrazím. V nepřátelském týmu je ještě T-34, kterou od začátku bitvy ještě nikdo neviděl. Kdyby neměl ten kill, tak si říkám, tam stojí na té základně a nehraje, ale on má kill. A toho se trochu bojím. No, T-34 s plným životem, no, nemám šanci, že ten má dobrý dělo, prostřelí BD úplně v pohodě. A já na něj potřebuji dvě rány. Se štěstím. Takže pak se nám ukáže. No, zaláma, výborně. Tak, než já BDR otočím, tak no. Už jí mám. Dostali to. No, naštěstí on má stokovou věž a nějaký plivátko. Ani nevím, co ta pětře se štěstí má. Tak teď jsem si radši ten pás upravil. Budu čekat, až se opraví. Každá sekunda je dobrá teďko. Tak. Štuk. Náš Štuk lídá základnu. Doufám, že ten Churchill tam nedojede. Matilda se blíží k nám. To je špatný. Ta PZ4, jestli se na ní otočí, tak jí svoukne. PZ1C, to je v pořádku. Tak, někam to sypem. Pravděpodobně do té Matildy, to je úplně nesmysl. Jsem tam nějaký kulomet. Tak, minuta a půl, to je příjemný. Tady by bylo fajn, kdyby nějaký kamarádi přišli a pomohli mi zabírat. PZ1 je hodnej a přijel. Ten Churchill. 25 sekund. PZ1 si stoupá za mě, to je dobrý, kdyby se Churchill ukázal, tak po něm neví, co měl, aby asi stejně neprostřelil. Tak, a vypadá to, že jenom tuhle nikam nejede, to dobrý, 3 sekundy, toho už nikdo nesejme. Tak, a takhle se plní mise. Se štěstím teda. Čau.